Takže čau lidi, já vás z dnešního videa. Já jsem z kanálu goalkeeper.cz.sk. Dneska si představíme rukavice BU 1 ve stylu Army. Je tam víc stylů, je tam all pink, all white, potom tam je triangle, pak tam je black and white a to je vlastně vše. Jedině ty all white mají klasické zapínání, což je objímající jazyk. Tady ty rukavice mají vlastně elastickou gázu, dvakrát objímatelnou kolem ruky, kolem celého zápěstí. Když se podíváme, když jdeme už od toho spodku, podíváme se na na držák nebo nasazovák k rukavicím, což je takovýhle, nevím, nějaká jakoby kožený, to má být. To se nasazuje výborně, používám to hodně. Zápěstí je teda dvakrát objímatelné touto gázou vlastně. Vlastně je to takový ten zip, který se asi neroztrhá hnedka. Pak už jdeme teda na spodní část rukavice, což je chytací pěna, což je to 4 mm latex, což je vlastně nejvíc, co snad je. Nebo ještě jsou 4,5, ale to si myslím, že jsou Regia. Takže k pěně. Když jsem si rukavice kupoval první 3 měsíce, lepilo to jako svině. Já si tyhle rukavice nemůžu nechválit, to byla prostě nejlepší kup rukavice, který jsem zatím udělal. Lepily, jak víte, máme 4 měsíce, máme cca asi 4 měsíce. A furt ta pěna vypadá, jak vypadá. Já když teďka si vzpomenu, teďka to na chvíli střihnu a donesu si sem rukavice, které jsem používal taky stejně s těma rukavicemi jako druhý rukavice na tréninky. Tohle byly tréninkový i zápasový, jsem to střídal, když bylo mokro, bral jsem si tady ty, když bylo sucho, bral jsem si tam ty. A jak vidíte, je to hodně znát, ta rukavice, že když je kvalitní, že se ta rukavice rychle neochytá. Jiný, co je, tak je odřená tady. Což můžeme vidět tady u té rukavice, tady se to odřelo hodně už, protože už to prostě rukavice 4 měsíce, jsou 4 měsíce na ty rukavice a výborně drží. Jinak vojenský styl se mi snad líbil nejvíc, je to jakoby, teďka až po tom trianglu, ten se mi taky hodně líbí. Ale tady, jelikož budou za asi 6 dní budou Vánoce, tak jsem si objednával z Keeper Sportu. Asi nejspíš budete mít link v popisku videa, což je jsou to Uhl Sportky, nosí je golman, nevím, jestli ho můžu zmiňovat. Asi ne, nosí to golman 7 horek. Doporučil mi, jsou to teda roll fingery, což znamená tohle negativ střih, což je jakoby, že když máte roll finger, máte rukavice, máte tady ty dva prsty takový jiný než to. Pak je teda negativ, což je tohleto. A pak máte kulatý střih, což je vlastně, teďka nevím, jak se tomu říká, ale to je jedno. Takže já to teďka chvíli střihnu, podíváme se, donesu ty rukavice a řekneme si k tomu něco víc. Takže jsem zpátky. Donesl jsem si sem ta rukavice, který jsem použil ještě před těma, já se omlouvám, ale mě tady vrnil sport. Takže když se na ty rukavice podíváte, jsou teda Lota. Prostě rukavice takhle vám nic neřekne, prostě Lota. Jo, ok, Lota. Jako už tyhle rukavice prostě už nelepí. Když si prostě byste pro ně šahali, tak je to úplně jinýho než vlastně tady to. Jak jsem vám říkal, ten zip, podívejte se na tu rukavici, jo. Ne, že bych nějak chtěl hanit jako Loto, ale prostě tohle říká něco samo o sobě. Samé toto. A vlastně celý tento, jasně, jakoby natahovací ten, tady, pěna. Prostě
to už prostě ne, to už nefunguje prostě, to už nejde. To už je strašně moc chytný. Já si asi na příští týden připravím novou. Teďka bude vlastně unboxing, 24. se budu ještě snažit natočit. Ale ty velkovice tady nedoporučuji kupovat, takže jdem na stranu. Takže já vám děkuji, že jste slyšeli tohle video a klidně se koukněte na stránku www.bu1.cz. Určitě rukavice doporučuji, jsou to výborné rukavice, chytá s nima golmani z MFK Karviný, což je dobrý, chytají s nima i 2 golmanky ze Slávie. Teďka nevím, myslím, že ta Bára Votíková s nima nechytá, ale to je jedno. Jinak podpořte, dejte like, sdílejte toto video, dejte koment. Budu rád, když budete odebírat, když si dáte i like na naší stránku goalkeepers.cz.sk, což je naše facebooková stránka. Časem budeme mít i stránku instagramovou, i Snapchat zkusíme mít, ale to nevím, jestli dáme dohromady. Jinak dneska jsme měli natáčet ještě video jedno, goalkeeper training vlastně, do 7 horek na umělku, jenže nám to nevyšlo, prostě začalo sněžit všechno, takže je zimní počasí, no. Takže já vám díky, že jste slyšeli toto video, dejte like, sdílejte, dejte koment a dejte subscribe hlavně a mějte se hezký svátky a mějte se čus.